Vítám vás tady v sobotu, takhle dopoledne, děkuji, že jste si udělali čas. Vítám vás tady jménem jednak pirátského upgrade týmu, který pomáhal zorganizovat tenhle ten seminář. Vlastně to zešlo tak z našeho nápadu, nicméně 80-90% díkuje tady Lukášovi a Jardovi z Good Governance. Lukáš Wagenknecht, pokud ho ještě neznáte, tak je ekonom, auditor a nově zvolený pirátský, první plně pirátský senátor, říkám to správně. Skoromostí u nás na Praze 8, což se ještě vší bomba pro mě. Přesně tak. No. Takže jo, téma semináře dneska je audit radnice. Nejúžitečnější to asi bude pro radní, ale věřím, že i zastupitelé mezi vámi jakoby si v tom najdou něco pro sebe, třeba pro teď, pro nějaký pokus auditovat radnici z opozice, třeba do budoucna. Kdo ví, že zrovna u nás na hospice to vypadá spíš na opozici, ale budeme do nich taky tak zkoušet nějak kopat a třeba jim to časem rozstřelíme. Já nebudu asi nějaký další dlouhý úvody dávat. Na začátku tady máme ještě jednoho milého hosta, pan Bureš z Ernst & Young, který nám přišel říct něco na téma forenzního auditu. Což je, forenzní audit je, že jako vlastně podmnožina toho auditu jako takovýho, tak dneska s tím začneme jenom nějaký krátký úvod a potom do budoucna uděláme třeba nějaký pirátský úterý na to téma, tam asi jenom pro ty už, který by zajímalo vyloženě. Že jo, to už je pak jako o tom, pokud byste se chystali na někoho nebo chtěli dávat nějaké trestní oznámení nebo tak, ale nebudu zabíhat, to je na vás, abyste to svoje téma představili, protože první nějakých chyba 10 minutách pak naváže Lukáš nějakou obecnou částí, bude následovat nějaký praktická část, nějaký příkladů a v poslední třetině potom vaše dotazy a příklady ideálně, tam podotýkám, že budeme podle libosti vypínat záznam, pokud budete chtít opravdu diskutovat něco citlivějšího z vašich radnic. Když budete chtít zmiňovat konkrétní jména, tak vždycky jenom řekněte včas, jako vypnout záznam a my se tomu přizpůsobíme, tak jo. Jo. Takže děkuji za uvedení, dobré dopoledne. Rád bych se nejprve představil, Radim Bureš jmenáme. V současné době teda pracuji ve firmě EY ve forenzním týmu, ale mám za sebou předtím 8 let Transparency International Česká republika, předtím 15 let na ministerstvu vnitra na prevenci kriminality. Já jsem se tak jako trochu vnutil a vysvětlím ten důvod. Jakoby ten klíčový důvod je, že v médiích různě zaznívalo po té, co Piráti přebírali některé radnice a zejména teda jako magistrátního města Prahy, uděláme audity. Je to pochopitelné, protože dle mého osobního názoru ne, jestli vám něco přineslo, kromě vaší jako pilné práce, velké množství politických hlasů, tak to bylo heslo, puste nás na ně. Jsem přesvědčený o tom, že řada voličů očekává, že Piráti konečně se pustějí do věcí, které dlouhé léta byla skryta, popřípadě nikdo nechtěl řešit. Domnívám se tedy, že teda ta otázka jakoby auditu, ať už interních, externích, různých typů, bude součástí vaší politické činnosti a bude to, co od vás ta veřejnost očekává. Takže když jsem tohle jako slyšel, tak jsem oslovil svého jakoby dlouholetého známého Míšu Jakeše, jestli bych se nějakým způsobem mohl tohle uvažování účastnit. Postupně jsem se dostal jakoby k Lukášovi, se kterým jsme v rámci Transparency spolupracovali a například jsme spolu komunikovali ve věci přípravy nového zákona o kontrole, který nakonec neprošel. A výsledek je, že teda jsem tady. Správně asi, jak říkal kolega Michal Novák, by tenhle blok měl být na konci, protože teda by se mělo začít něčím obecnějším. No a pak přejít k něčemu specifickému. Nicméně jsme se s Lukášem dohodli, že já tady přednesu těch prvních pár 10, možná 15 minut a pak se seberu a odejdu, abyste měli možnost jako řešit některé ty otázky, které zajímají různé radnice separátně a v klidu bez jako rušivých elementů. Takže mých 10 minut, já poprosím první slide. Když se setkáváme s tím, jak jsou vypisovány externí audity, tak v řadě případů mám pocit, že ten zadavatel neví, co chce.
Takže klíčový podle mého názoru, pokud chci zadat externí audit, a zejména teda forenzní audit, je vědět, proč ten audit dělám. Trošku mám někdy pocit, že jo, je názor, hele, tam je to nějaký divný, tak se necháme udělat forenzní audit, zadáme ho, dáme tam všechno možný a ono se něco ukáže. Většinou ten výsledek je potom stejně vágní, jako je vágní to zadání. Takže jako před zadáním externího auditu, ne, ale samozřejmě to v určité míře platí pro ten interní audit, promyslet si, co potřebuji zjistit. Jestli je to celkové hospodaření organizace, právní konformita veřejných zakázek, nebo jedna konkrétní veřejná zakázka, ne, ověření na konkrétní podvod, tam mám nějaké podezření a potřebuji to ne, nějakým způsobem potvrdit. Prověřit střety zájmu vedoucích pracovníků. Mimochodem, jakoby to kolečko, kdy se zadávají ty veřejné zakázky někomu, kdo je úzce spojen s tím, kdo ty zakázky zadává, je poměrně jakoby běžný nástroj, jak si přijít k nějakým proces penězům. Jestli chci identifikovat a vyčíslit škodu, to je strašně důležité, jestli prostě ten výsledek má být nějaká změna systému řízení, nebo jestli teda jakoby chci jít případně do nějakého sporu, nebo jestli chci ověřit funkčnost dodávky. Jo, v okamžiku, kdy mám obrovského dodavatele, tak jako se můžu ptát, jestli byl vybrán řádně a jestli to nebylo předražení, ale taky si můžu ptát, jestli to, co dodá, odpovídá tomu, co jsem si objednal, jestli ta stavba má nějaký parametry, jestli IT systém funguje. Já poprosím další. Druhá důležitá otázka je, co chci dělat s těma výsledkama. Protože to riziko, že vy dostanete výsledek nějakého auditu, no. Proč se nedalíme i o personální auditu v téhle souvislosti? Ne, personální audit většinou není považovaný za součástí jakoby forenzního auditu. K čemu chci použít výsledek? Zase je teda velmi důležité jednak, jak chci pracovat s těma výsledkama a jak daleko chci dělat následující kroky, které vůbec nemusí být příjemné. Ne, takže je to jenom třeba otázka vypovězení smluvních vztahů. Já potřebuji ověřit, že nějaký set smluvních vztahů skutečně pravděpodobně je předražený a já potřebuji nějakou materii, kde dokážu, ano, tohle bylo předražené, je tady nějaký důvod pro vypovězení. Chci podat trestní oznámení. Samozřejmě trestní oznámení můžete podat jakoby kdykoliv, jakkoliv. Ne, ale potom ta pravděpodobnost jeho odložení je vysoká, to znamená ta otázka, jo, chci identifikovat případného pachatele nějakého podvodu, popřípadě chci sehnat nějaká fakta, která by v dalším řízení mohla posloužit jako důkaz a trošku pomoct té policii, aby jako se tím reálně začalo zabývat, velmi důležité. Nebo by jde o změnu řízení, jo? To znamená, jako chci potřebovat skutečně jenom ty obecné věci, procesy, kdo co schvaluje, jestli je tam nějaká kontrola, jestli je zpětné prověřování, plnění smluvních vztahů a podobně. Rozbití vztahů založených na střetech zájmu, rozvoj početní techniky, o kterém si v mých středních letech ani nezdálo, umožňuje skutečně jakoby dohledat ty vztahové mapy. A na to teďka není čas, ale jsou to krásní pavouci, vy prostě dohledáte, kdo s kým, kde, kdy. A přes různý jako manželky, partnery a podobně. Takže je to velmi zajímavé a ukážou se nějaké ty vazby. Nebo chci vymezení hmotné odpovědnosti, to vyčíslení škody a případně občanskoprávní kroky vůči například statutárům příspěvkových organizací nebo městských firm je na jednu stranu jakoby silný nástroj, ale na druhou stranu pořádná příprava toho případné té občanské žaloby je poměrně náročná, takže jakoby je dobrý už předem trošku vědět, jestli jít touhle cestou. A zejména je potřeba si říct, jestli jsem prostě připravený činit ty následující kroky.
Takže ty následující kroky můžou vyvolat reakce právní, reakce politické, reakce mediální. Takže samozřejmě, že vždycky, jo, nikdy si neřeknete úplně přesně předem, ale je dobré vědět, ano, jako tohle je linie, kterou chci držet a kde jsem ochoten jít případně do střetu. Já poprosím další. Přesné zadání. Forenzní audity nejsou levné. Vy tam musíte prověřit to, co se po vás chce, do poměrně velkých detailů. A jakmile prostě máte příliš široké zadání, a my si za chvilku ukážeme na několika příkladech, jak vypadají prostě různý zadání, tak je prostě riziko, že ten výstup bude vágní. A vy prostě vstoupíte do nějakého objednání auditu s nějakým podezřením a výsledek je, ano, je tady to podezření, tečka. To znamená, že jako dostanete na konci to, s čím jste do toho vstupovali. Tohle, co si málo kdo možná uvědomuje, že v některých prostě, mluvím primárně, jako by třeba o městských společnostech a podobně, může být poměrně velký chaos v administrativní záležitostech. Takže když řeknete, já chci prověřit nakládání s majetkem a oni obospodařují, já nevím prostě kolik desítek budov a teď vám prostě jako nasypou hromady šanonů, kde jakoby není nějaká struktura. Takže v okamžiku, kdy teda prostě na tohle zadáte forenzní audit, tak vám řada lidí bude hodiny a hodiny sedět a třídit jenom ty dokumenty předtím, než vůbec začnou uvažovat o tom, jestli jakoby vše odpovídá právu, po případě je to ekonomicky výhodné. Takže je dobré jakoby tušit, jestli ten, koho auditujete, má aspoň jakoby ty základní administrativní věci v pořádku, nebo nemá, protože to má dopad samozřejmě na cenu toho auditu. No a potom, co je potom velmi důležité, velmi často ten audit graduje, to znamená, když třeba vycházíte z nějakého obecného podezření, tak jakoby v té první fázi se některé věci nepotvrdějí, některé věci se potvrdějí a řekněme teda to podezření se zvýší. Tak vy si můžete říct, ano, tohle je teda skutečný problém a pravděpodobně za to nese někdo odpovědnost. To znamená, že vzniká další fáze, projít ty řídící procesy, zda byly ty jednotlivé kroky dodrženy podle jakoby zákonných norem nebo i interních norem. A pak vzniká další ten úkol vyčíslení té škody, abyste na toho, kdo mohl za to pochybení, vůči němu mohl podniknout nějaké kroky. Když si to zadáte po celé téhle škále na začátku, tak se nedoplatíte. To znamená, že ty interní, ty dílčí věci, například to vyčíslení škody, je dobré omezit co nejvíce, ale to prostě nejde udělat na začátku, protože vy nevíte, jestli tohle podezření je to vážnější, nebo tohle podezření je to vážnější. Takže to, co se jakoby osvědčuje, je, a to je myslím teda už jako v tom dalším slajdu. Můžu, jo. Rámcová smlouva, kdy jako vy prostě máte rámcovou smlouvu a v té první fázi zadáte třeba nějaké to širší šetření a pak bez výběrového řízení, ale s novým skoupem a s novým vyčíslením té smluvní ceny můžete jít na některé ty detaily. O všem, o čem mluvím, jako bych mohl, ale jako nepovažuji za správné zmínit nějaké příklady, které vůči tomu veřejnému sektoru, vůči samosprávám fungují. Byť jakoby uznávám, že většina těch námětů se týká příspěvkovek, městských firm a podobně, méně prostě vlastního korpusu radnice. No a pak je teda to, co možná Lukáš teda mi s tím zmizel, bude říkat taky, to je dobré si udělat nějakou předběžnou interní kontrolu, než zadávat potom třeba ten forenzní audit, to znamená ten první screening, který je drahý a zároveň jakoby ten výsledek není
příliš nemusí být příliš nosnej, vy si uděláte vlastníma interníma silama a potom nějaké ty specifické procesy je možné zadat ven. Takže tohle jsou ty, jakoby těch pár základních typů, které vyplývají z té mé zkušenosti, ať už teda jako to, co jsme dělali kdysi v transparenci, nebo to, co prostě dělám teďka profesionálně ve firmě. A jestli mám ještě teda jakoby chviličku, tak mám tři příklady třech zadávaček, jak jakoby vypadá takový jako zadávačka forenzního auditu. Tak tohle je jisté město, vlastnilo sportovní klub. Sportovní klub byl úspěšný a najednou teda od nějakého roku sportovní klub nebyl úspěšný, šel do ztráty, město doplácelo a vznikla samozřejmě otázka, jestli jakoby není tunelovaný. Ta zadávačka byla mimořádně podrobná, jsou tady uvedeny ty cíle auditů, to znamená prověření právních předpisů, prověření rizik a nesrovnaností, prověření postupů a členů jednání představenstva, dozorčích rad a tak dále, a doporučení dalšího postupu. Takže tenhle jakoby audit byl poměrně jakoby velmi komplexní. To, co je jakoby dobré, je vidět, prostě podíváme se na tu právní stránku, podíváme se na to, co vykazuje nějaký jakoby znaky nestandardu, ale pak jdeme na tu odpovědnost jednotlivých členů, včetně toho střetu zájmu, a navrhněte další kroky, což může být teda to trestní oznámení, což může být ten občanskoprávní spor. Když půjdeme dál, další slide prosím, tak je tam poměrně velmi přesně vymezeno, co ten audit má udělat. Jako nesetkal jsem se s přesnějším vymezením toho zadání. To, co je prostě jakoby důležitý, identifikace a konkrétní vyčíslení ztráty, škod ušle, včetně teda jako skutečného a ušlého zisku, což je poměrně jako už detailní a velmi odborná aktivita. Pro něco takového skutečně musíte mít primárně tu externí firmu, která vám potom může dodat s plnou váhou té firmy tato čísla. A takže je to poměrně jakoby široký a zároveň ten scope je přesně stanovený. A abych jako nepovídal jenom já, mám pro vás tři kontrolní otázky, ke každému příkladu jednu, ty kontrolní otázky jsou poměrně jednoduché. Není to úplně celá zadávačka, ale to podstatné z té zadávačky jste viděli. Kolik myslíte, že dotyčné město stanovilo maximální cenu za takovýhle audit? Stanovilo 100 000. Kolik stanovilo? Ne, tak v zadávačce máte maximální cenu. 350 000. Půl milionu. Vy jste z Marsu. 2 mega. 5. 5? 5 milionů. Já jsem jim nepasil. S jakým rozpočtem ta organizace hospodařila? Jako řádově. Ne, tak jednalo se o větší statutární město. Takže jako si mohli dovolit. Samozřejmě, když to potom půjde do toho výběrového řízení, tak se to může dostat o třetinu dolů, jo, možná i víc. Takže jako jenom, abyste měli představu o tom, když něco zadáváte, tohle bylo komplexní, od začátku až do konce, od zmapování až do toho vyčíslení škody, až do té odpovědnosti, ne, ale ta cena, myslím si, že no. Takhle, ono když řeknete 5 milionů, to je jako když se neptám, kolik mě stál projekt, jo. Stavím budku, garáž nebo stavím radnici. Jakým způsobem se dá odhadnout se na toho auditu, na nějakých parametrech? Existují nějaké identifikovatelné parametry typu povrat firmy, velikost firmy, počet zaměstnanců?
To je poměrně jako skutečně jakoby složitá otázka. Ne, jakoby vy si můžete jakoby odhadnout, kolik asi prostě hodin by to stálo, ne, a pak jako třeba soutěžit tu hodinovou sazbu, což většinou teda prostě dělají firmy, ale jakoby veřejné organizace to nedělá. Takže vy si představíte, jak dlouho, kolik lidí bude sedět a v něčem se hrabat a něco dělat. Že by to jakoby se nějakým způsobem, když tak jako Lukáši mě jakoby doplně nebo oprav vztahovalo k tomu, co si jakoby člověk, ta zadavatel může dovolit, po případě jaká je vlastně tam ta hodnota té škody. Že jo? Nemá smysl samozřejmě dělat audit za 5 milionů, když ta škoda jako bude jako 300 tisíc. Takže myslím si, že ta míra toho té pravděpodobné ztráty a případně teda jakoby dalších kroků, kdy teda ten zadavatel si může na někom vysoudit ne, nějakou náhradu, taky hraje roli. Mimochodem, tady jsem zapomněl ještě teda uvést jednu důležitou informaci. Ne, tady šlo o to projít dokumenty za období 2008 až 2017, takže jako se jednalo o mimořádně dlouhý období. No. Jenom jsem se chtěla zeptat, jako určitě efektivnější a levnější možná pak přijde takový audit, když je tam ta příprava, když je tam ta interní kontrola, jsou připravený ty doklady a tak dále, ty procesy, které k tomu auditu. To je přesně to, co jsem měl na tom předchozím slajdu, že jakoby když vy z tohohle vytáhnete jeden, jo, je možný, že špatně nakládali s majetkem, že prostě měli majetek, který pronajali a nic z toho neměli. Ne, je možný, že měli, že draze nakupovali hráče, ne, jo, což je velmi specifická otázka. Nevím, kde by hledal experta, který by posoudil, jestli Jágr je drahý nebo ne. Mohlo se jednat o jakoby reklamní úniky, že zadávali reklamu, kterou nikdo nedělal. Jo, takže jakoby to předchozí screening a vymezení prostě nějaký oblasti, která se jeví jako klíčová, je lepší. V tomhle případě to bylo tak, že teda jakoby zastupitelstvo tlačilo, hele, podívejte se, tady máme klub, který je ve ztrátě, ne, a ta ztráta asi nevznikla úplně jako náhodou, tak se pojďme podívat, jak se to stalo, že ta ztráta je. Všem technicky doplňující dotaz, nějaká cenová relace za hodinu těch auditorů, o čem se případně odvíjí? No, čas. Jo, jenom trošku omlouvám se, jak se posuneme dál, tak jestli můžeme. Otázku odpovězte samozřejmě. Je to prostě jako hodně tržní záležitost, takže jako prostě ty hodinové rejty, jako které platí firmy, jsou vysoký. Dovedu si představit prostě něco nějakých 13-14 na hodinu. Jo, ty rejty jsou vysoký. Za hodinu. Ne, takže jestli já můžu jako skončit ještě dva příklady, ale nechci jako prodlužovat. Takže jestli minutku dvě, tak to máte rychlosti. Jako můžeme poprosit o to, že byste nám třeba poslal tu prezentaci a ji rozdistribuji. Jo, dobře, pošlu. Já ji mám teďka mám. Ale můžu poslat, není problém. Jestli já znamená. Mám ji v kompu. Tak mi ji pošle já. Dobře, tak jako přehoďte příklad číslo dvě. Ještě teda jakoby, no. Tohle je státní příspěvková organizace, poměrně velká. Účel auditu zjistit aktuální stav organizace, prověřit plnění zákonných požadavků, identifikovat rizika, prověřit funkčnost a efektivnost současného řízení a hospodaření. Znamená poměrně velmi vágní zadání cíle. A když to hodíme ještě o jeden slide. Výsledky má být benchmark na podobné organizace, zhodnocení varianty řešení na úrovni provozu s potřebnými investičními náklady. To znamená, jestliže zjistím, že ten řídící systém je nějakým způsobem problematický, navrhněte teda
auditoři nějakou variantu nebo nějaké varianty, jak to dělat a vyčíslit ty varianty a jejich dopadů na hospodaření a investice té organizace. Kolik myslíte, že bylo ten maximální možná cena u téhle zakázky? 2 miliony. No tak 10. No tak na tohle bylo 900 tisíc a všichni, se kterým jsem mluvil, se jenom zasmáli a odložili to. Ne, takže to, prostě to hledání té ceny jakoby je poměrně obtížné a občas se prostě stane, že jakoby přijde výzva k podání nabídky s poměrně širokým skoupem, kde ta cena je nejen prostě jako těžko realizovatelná, ale v podstatě směšná. Na druhé straně nedávno se mi stalo, a to je myslím jakoby veřejný, takže to můžu říct, magistrát vyhlásil forenzní šetření, řekněme teda jakoby korupční odolnosti rozdělování dotací. Byla to reakce na ty problémy s dotacema na sport v rámci magistrátu. Ta cena byla teďka z hlavy už nevím kolik, ale bylo to myslím jako 1 800 000. A ta výsledná cena v tom výběrovém řízení se dostala na nějakých 40% té maximální ceny. Ne, popravdě řečeno, jakoby to, že se to dostane pod 50% té maximální ceny, většinou nevidím, tady se šlo teda jakoby hodně dlouho. Tak, to je prostě velmi letem a světem, no, prostě určitě to bylo díl než 10 minut, omlouvám se, doufám, že prostě to jako bylo trošku přínosné. Ne, jako ještě vám pošlu tu prezentaci, ne, a kdyby prostě někdo měl o něco zájem, no. Já bych takový rychlej dotaz, že můžu být odprvný. Zadává si audity tohoto typu taky někde vyšetřovatel policie? Sami asi tohle nevím. Ne, tak oni prostě mají znalecký, tam se jde prostě podle soudních znalců, ne, a máte tam ty znalecký posudky, ne, takže to taky je veřejná záležitost, prostě ten hotel Bohemia v Chrudimi, nebo doufám, že se nepletu jméno hotelu, ne, tak tam to podezření bylo, ne, že prostě nebylo dodáno to, co bylo nasmlouváno, ne, a skutečně se lezlo, prostě znalec musel lézt do základů a zkoumat materiály, jestli prostě, když se řekne, že tam je něco v této kvalitě, tak to skutečně tam je, ne, a nebylo. Takže policie postupuje prostě tím systémem soudních znalců. Tak jo, kdyby jako někdo měl zájem, tak jako než abych tady psal nějaký e-maily přes Míšu Michala Jokeše, má na mě kontakt. Já vám děkuju moc krát.